Zdravíčko, přátelé. No, co tu dneska máme? Něco, po čem jsem dlouho si říkal, že by bylo fajn vyzkoušet, jestli a jak to funguje vůbec. Podařilo se nám získat vysavač, no name teda, není to od žádného z našich partnerů, ale každopádně měl být napojit na Tuya prostředí a jsem na to hrozně zvědavý, jako fakt. Po rozbalení krabice jenom jakýsi kartonek s tím, co by to mohlo umět. Nejedná se o žádný mega high-end rozdělení domácností, ovládání v aplikaci, ale má to nějakou základnu, ta je jen na vysypávání bince, vytírat to taky vytírá, ale jenom vlastně všechno ručně. Jestli a jakou to bude mít automatizaci, jakou návaznost na stávající prostředí, mě hodně zajímá. No, podíváme se dovnitř, co tam vlastně máme. Ups, tohle jsem moc nechtěl. Tohle si nechám potom na zbytek, teda na příště, pardon. Hrozně se taky na to těším. Každopádně v krabici nějaká základna, něco se tam ne... Úplně jednoduchý, aha, tak já jsem to asi rozdělával vzhůru nohama. Jo, takhle nějak je tam prostě nějaký ten sáček na prach, což je dobrý. Samotný vysavač, žádný světoborný, neurazí. To musím vyzkoušet, jestli mi to vůbec vyjde pod gauč, ale od nějaké slečny. No, takhle, jo. Nový, asi na vysypání. No, jsem zvědavý, musím to hlavně asi nabít. Tak jenom ať máte nějakou představu, co to. Model B40+, takže asi nějaká skoro značka tam bude. Kde to bylo vyrobeno, ke příkony, baterka 2600, to není nic světoborného dneska. Tak. Nějaký návod. Aha, na vytírání podložka, to já mám zkušenosti od Xiaomi. A filtr a vytírání. No, jediný, co já můžu tak se starým robotem srovnávat, od Xiaomi, který opravdu měl jeden kartáč, jo, nějaké vysávání a dalo se přehodit taky vytírání. Jo. Dneska už samozřejmě jsou jinde ty technologie, jiné sací výkony, zároveň vytírání, zároveň vysávání a zvedání vlastně těch podložek a detekce koberců, jo, nějaké AIčka, ale to bychom se dostávali cenově úplně někam jinam. No teď k tomu není moc co po rozbalení. Takhle nádherně nám to vypadá, nabíjí se. Zkusíme zapnout. Asi si skenuje prostředí. Tak běž se domů nabíjet. Reakce jsou takové průměrné, není tam tak jo. Takže asi z téhle strany úplně nic. Vidím, že potřebuje pevnou zarážku, aby reagoval a trval si na svém, chce jet prostě s tímhle směrem, nevím proč. Ukaž. Ještě se nám otočil, jsem to chtěl urychlit, nebo to bychom tu byli týden. Tak, podíváme se, jestli jednoduše se nám připojí Wi-Fi. A Wi-Fi se nám restartovala, tak půjdeme do aplikace. Tak, přidání zařízení proběhlo naprosto nádherně, vyskočil. Uvidíme, co dál, doufám, že se pěkně přidá. Co bych tomu řekl? Myslím si, že to má kolem 6000 PA sací výkon. Je tam asi klasika, můžeme pojmenovat, to není k čemu
se dál vyjadřovat. Končíme a jdeme se podívat na první věci. Jak nám to chvilku trvá. Jak jsem říkal, vytírání, vysávání. Nemá to žádnou speciální novou technologii. Tak a jsme tam. No. Vidím, že nabíjení, automatický režim, to znamená okolitá zóna, bodové čištění, hezky by to počištěné až na nějaké drobnosti. Map editing, restricted area, mrkneme se na to teď jenom rychle. Clinic preferences, sweet and mop, takže jde dohromady vysávání a vytírání, mopování zvlášť. Close low, medium jasně můžu zavřít nebo přidat co a jak. Režim sání, customize mode. Aha, na nějaké personalizované prvky. Tak. Co dál bychom tady mohli dělat? Zajímavé to, že se nabíjí. Tady. Takže čas, hezky. Managing. Pokojů. Never collection, takže něco k té stanici nábinec, clean, jasně statistiky, hlasitost, mrknem se po polsky. On to hned stahuje, takže češtinu tam bohužel nemáme, což je škoda. Klasické nebo nejčastější jazyky. Tak, pan gada bardzo ładnie po polsky, to my nechceme. Půjdeme do angličtiny. Jasně, vzdálené ovládání, pecka, stav materiálu, vyhledávání vysavače. Jestem tutaj. No tak stejně polsky mluví, a tak to teď nevadí. Automaticky asi na kuberci. Post clean, resuming, device, info, klasika. Nevím, jestli tam bude možnost nějaké automatizace, quick mapping, cleaning. OK. Co když budu chtít? Já si myslím, že se mi to tam dalo do obývací pokoj. Tak, mrkneme rychle na... Co tu máme? Zkontroluji testing, vytvořit rychlá předvolba a automatizace. Tak tady není možné na nic kliknout. Mrkneme teda do oznámíme, když je offline, jasný. Přidat na novou domovskou obrazovku, což je docela fajn, protože i s Googlem to teda umí. Půjdeme na hlavní obrazovku Smart, Tattoo, rána automatizace, zkusíme si tam něco. Tak, create scene, launch, plus device. Vedle. Šup. Device, single device. Jasně, zapnutí, režim sání, mop, ovládání hlasitosti, takže docela jako můžu mu tady nacvakat, shoot reset mop, auto boost on off, takže tohle asi půjde jedním. Zkusíme se rychle. Plán s východem slunce, opakovat každý den, potvrdit, tak, zařízení single B40, clean switch na on. Takže jo, asi by to mělo i spolupracovat s nějakýma zařízeníma, což je fajn. Tak, dneska jsem se pustil do toho, že budeme zkoušet vytírat, jako upřímně dalo mi to zabrat, než jsem přišel na takovou blbost, že tady se to musí zmáčknout, aby se to vydalo. No a takhle nějak to vypadá, jsou to vlastně dvě nádržky na vodu a na vysátí. No a
Tady se potom oddělá, nalije se voda, uvidíme ještě kolik. Dáři jsme všechno odstranili z země. No, já jsem si to přepnul do té poštiny, dal mi to. Jsem to zatím ještě nepřepl, no. Zatím bez aplikace. Tak. No, uvidíme, no. Klasika. Podle mě bude první mapovat a vymýšlet a potom doufám začne vytírat. Já si mezi tím nastavím, jak moc bude vytírat. A mimochodem dáváte nějaké přípravky do nádobky s vodou, nebo to necháváte čistě na vodu?